dnešním videu se mi podařilo získat vzácného shiny supa, na kterého byla tak malá šance, že jsem si skoro nemyslel, že ho můžu získat. Ale to, jak jsem ho získal, tak tomu neuvěříš. Máme tady na výběr ze 3 hraček, chlapci. Medvídka, dinosaura a nebo králíčka. Já se vezmu dinosaura, protože ten se mi líbí opravdu úplně nejvíc. My tady s Domčou půjdeme ničit nějaké Lego a musíme si našetřit na tady nějaké dobré vajíčko. Za 300 coinů je tady první vajíčko. Dostal jsem z toho 400, chlapci. 400 coinů, takže já tady otevřu první tady to vajíčko. Prosím, ať z toho padne něco dobrého. Prosím, prosím. Sice to jako je 30%, ale kámo, to je strašně hezké. Odemykám novou lokaci, chlapci. Jo, a jsme ve Frosty Kingdom, což je něco jako mrazivé království. Tady dostáváme 1500 za jedno hitnutí bedny. Tak počkej, já tady ještě získám trošičku z tohohle a otevřu si rovnou to vajíčko za 3000 coinů. Prosím, a je to něco dobrého, prosím. A je to Golden Reindeer Toy. 100 damage, 15%. A pojď, bro, a pojď. Tak, dívej, jak se teďka hezky bude ničit rychle, tak to mám rád. A máme 7000 coinů, máme na dvě tady tyhle ty bedničky. Z jedné nám padne. O, Everestoy, 30%, OK. Prosím, něco epického, kámo, prosím. A Everestoy dvakrát. No, není to nejhorší, není to nejlepší. Jestli tě tady ten Toy Simulator baví, tak napiš dolů do komentářů srdíčko. Tohle je poslední čestka, kterou musíme zničit asi. Jo, a teďka jdeme do Desert Adventure. A jsme tady. A tady máme hodně OP vajíčka, ale za 11 000 tady máme to zlaté. To si chceme samozřejmě otevřít. A já si rovnou otevřu tady to vajíčko za 11 000, kde je zlatý pet, tak uvidíme, co mi z něho padne. Tak, pojď. Je tam Lizard, 30% a docela v midu. Budu se mu zrovna otevřít další, takže na to rovnou jdeme. A zajímalo by mě, jestli mi třeba padne ten z 0,5% šance, nebo jestli je to fakt jako těžký. Ostrič, tak to je hodně v midu. Já to tady jdu otevřít ještě třikrát a doufám, že budu mít štěstí a padne mi něco dobrýho. Tak pro... Karakal, 4,5%, yes, kámo, let's go. Tak už asi nemá ani smysl otvírat, ne? Alebo zkusíme to, schválně, jestli mi padne ten 25%. Ostrič, kolik má ten karakal? 280. Našel jsem tady claw machine, který je stejně jako v Pet Simulator X, a tady ten vypadá hodně dobře. Dostal jsem 500 krystalů. A to otevřu to znova, 500 krystalů, OK. Oho, o můj bože, 10% jsem dostal, 500 krystalů, 500 krystalů, 500 krystalů. Počkej, kámo, počkej, já jsem dostal hodně dobrou věc. Kámo, tomu říkáte 10% pet. Jaj, kámo, tak to je hrůza. Ne, nevadí, jdeme farmit. Máme 260 tisíc a já jdu do další lokace, kde máme hodně hustou věc. Je to džungle. Já tady teda otevřu tady to vajíčko, prosím, a je to něco dobrého. A už vidím, že to je 30% monkey. Ne, to je gorila, OK. A ta gorila má 315 damage, tak to je hodně málo, kámo. Já ještě nafarmím a dostaneme se minimálně do toho pirátího, ale já bych chtěl se dostat až do toho úplně posledního levelu. A my si půjdeme otevřít dalšího peta. Zajímá mě, co z toho padne, chlapci, protože jako za 100 000 se dá otevřít fakt hodně, ale já myslím, že to nebude nic extra. Zkusíme to, vyzkoušíme to a je to 15%, takže padl leopard. Hoho, let's go, 455 damage, takže teďka to bude mít docela easy, si myslím. Dívejte, pošlu tam to, jo, hej, kamo, 2000 damage, je hodně v pohodě. Jsem rád, že jsem to otevřel. 2,8, máme i kritikaly už. O můj bože, ten leopard dává bomby. A podívejte se, odkud jsme šli, šli jsme z 5 damage až na 455, chlapci, máme mega progres. Let's go, jsme fakt dobří. A ano, teďka jsem po půl hodině konečně zničil poslední bednu, chlapci, a jdeme si otevřít tady to pirátí údolí, konečně jsem to nafarmil a jsme tady. To bylo těžký, kámo. Tady už má potom další, tady ta lokace na odemknutí 15 milionů coinů. 15 milionů, to je strašně hodně. Tady ta bedna má 500 tisíc životů, kámo. Já než to zničím, tak se z toho zblázním, podle mě. Abychom mohli otevřít tady nějaké vajíčka, potřebujeme 187 tisíc, takže uvidíme, kdy to nafarmím. Tady jdem na to. Stojí teda 187 tisíc, OK. Prosím, jestli to padne něco dobrého. 15%. Golden Skull Toy, kámo, let's go. Prosím, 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 kolik to má? Že to má opět 1000 něco. 1200, OK. Hodně v pohodě. Tak počkej, schválně, kolik dáváme. Kámo, dáme 2-3. To je solidní, kámo, to je hodně solidní. Jako dávám mnohem víc než předtím, takže já si teďka zkusím otevřít ještě další tady tyhle ty bedničky trojkové zlaté a uvidíme, jestli nám padne něco dobrého. Chtěl bych minimálně otevřít něco, co má třeba 2500 damage, abych nemusel kupovat tady toho krakena. Máme další prachy na to, takže uvidíme, co mi padne. Prosím, padla mi ta loď obyčejná. A ta dává taky určitě víc než všechny moje, co mám teďka. Jo, dává 700, dá se. Hodně v midu, hodně v midu. Teďka mám 700 tisíc coinů. To znamená, že z tady těchhle bedníček zlatých můžu otevřít mnohem víc. Já bych tě, aby mi padlo, kámo, to zlaté strašně moc, tak počkej, schválně. No, zatím to tak nevypadá, kámo. Otevírám a furt padá tady ta loď.
to není dobrý, už nám coiny. Nah, nechám to na ráno, chlapci. Zkusím ještě tady tohle to jedno otevřít, ale to nevypadá dobře. Padlo mi to 30%, takže to ani nebude zdaleka tak dobré, jako jo, je to úplně k ničemu. Chlapci, máme tady další den a já už musím zničit poslední bednu a dostaneme se do tady té lokace a ano, máme 15 milionů. Tady tohle to otevřeme jednoduše a teďka budeme muset porazit tady toho velkého obřího Kerberuse, takže tohle porazíme. Myslím si, že to nebude trvat. Jo, aha, na to je časový limit, takže já to budu muset stihnout do 50 vteřin. No tak to si, kámo, nejsem vůbec jistý, jestli to zvládnu, protože si myslím, že tady ten Kerberus zrovna je velmi, ale velmi těžký na poražení. Ještě 40 vteřin a já mám 400 tisíc pryč už, takže uvidíme. Dám hodně kritikalu, vypadá to, že to možná, ale fakt jenom možná stihnu. Posledních 30 vteřin a já už mám 288 tisíc. Tohle je něco jako boss, je to hodně dobrý, vypadá to fakt krásně. A 185 a máme 20 vteřin. Myslím si, že bychom to mohli, fakt mohli stihnout. Tohle se to ještě zničíme teda. A jo, máme to už jenom 60 tisíc a 15 vteřin, ale my to podle mě teďka zničíme a ano, super. Takže dostaneme z toho kolik penízku, to by mě zajímalo. Doufám, že z toho bude třeba milion minimálně a máme z toho, tyjo, docela dobrý. Máme z toho půl mega? Ne. No, nějakých 800 tisíc. Tak jo, teďka my musíme jít tady do dino lokace a tady to můžeme už otevřít, protože jsme porazili toho Kerberuse. A tady v tomhle můžeme získat Dodo Peta. Tak to by mě zajímalo, kámo. Za 1 milion můžeme otevřít vajíčko. Já ho otevřu a chci Dodo Peta. Já jsem tady ještě jednou porazil tady toho Kerberuse, abych vůbec mohl mít peníze na to vajíčko, protože to je 1 milion a já, kámo, 1 milion nemám ani zdaleka. Sice už mám ty pety tady z té lokace, protože jsem používal Fuse, jo? O můj bože, já jsem dostal i Kerberus peta. O, cože, mythical? O můj bože, nice, kámo. To je něco jako huge. O, kámo, nice. Já si tady otevřu jedno tady to vajíčko. Prosím, Dodo, prosím, Dodo, prosím, Dodo, Dodo, Dodo. A, není to Dodo, sakra. Tak jo, poslední hit a kolik z toho dostaneme? 3 miliony, takže si můžeme otevřít 4 tady tyhle ty bedny. Prosím, ať tam je Dodo. Ne, kámo, už tam vím, že tam Dodo není. Je tam Triceratops, tak prosím, kámo. Prosím, prosím, prosím. A teď tam taky není. Aj, nepadl. Ale teoreticky, když teďka půjdeme a fuzeme tady ty pety, tak teoreticky můžeme toho Dodat dostat, OK? Na to se mrknem, takže já tady propojím tady tyhle ty šiny pety. A pojď, je to Dodo. O, Stegosaurus. Ne, ne, mega vzácný Stegosaurus. Kámo, nice, ale já bych chtěl i toho Dodat. Pojď, raz, dva, tři, 4, 5. Prosím, Dodo. Ne, Donkey, to nechci. Teďka jsem si, chlapci, za další robuxy koupil tady ten extra lak, aby mi padl Dodo. Ano, udělám pro to opravdu cokoliv. Takže extra lak mám koupený a já si ještě koupím tady nějaké potiony k tomu extra laku, abych dával větší damage a dostával více coinů. Já ti říkám, že to Dodat dneska otevřu, takže kupuju první, kupuju ještě druhý potion. Tady tahle hra mě tak baví, kam utrácím na ní fakt hodně peněz. A jdeme tady ničit tady ty barely a schválně, jestli to Dodat otevřeme. 5,4 milionu coinů, prosím, chci Dodat. Ne, asi to není Dodo. Co to je? A, ale já mám, kámo, větší štěstí teďka koupené, tak prosím, ať to je Dodo. Ne, zase ne. Kámo, to mi neříkej, že je tak malá šance na to, aby to padlo. Triceratops a ještě to budeme moct otevřít dvakrát. OK, zase nic. A prosím, aspoň jednou. Aspoň jednou. No, ne, tak pojď, dvakrát nebo třikrát ještě můžu otevřít tady to vajíčko a vypadá to, že tady zase není Dodo, ukáž, ne. A tady bude? Ne. A tady v posledním? Vypadá to, že ne, ale nevíme, a není. Ty jo, ještě jsem si nevšiml za to moje štěstí, co jsem si koupil, že mi padlo něco dobrýho, kámo. Zatím mi padají hodně blbý věci, kámo, ale že hodně blbý věci. Teďka mi padl zase nějaký 30%, abych potřeboval toho Dodat, kámo, nebo aspoň to lepší ještě. Ale ten Dodat by byl top, ale 45%, jako mám štěstí, kámo, já mám lak koupený, tak to musí být, ne. Tak pojď, ještě nic, dobrý. Tak teď? Ne. Tak já je půjdu potom spojit ty Triceratopsy a snad mi to padne, no, ale ty kokos, to jsem nečekal, že to bude takhle těžký. O, oh, jsem dostal shiny! Ne, ne! Ne, ne, shiny, haha, to kecáš, o můj bože, shiny, 17 000 damage, kámo, tak to je mega OP, jdu spojovat dál, prosím, Stegosaurus, OK, to je v midu, a teďka ukáž, raz, dva, tři, čtyři, pět, prosím, Dodat, chci jednoho Dodat, raz, dva, tři, čtyři, pět, tak, teďka padne co, wolf, OK, a teďka, raz, dva, tři, čtyři, pět, teďka padne co, wild pony, OK, 26 000 damage. Kámo, já si myslím, že tohle je velký úspěch, protože mít tady toho shiny vulčera je podle mě hodně těžký na sehnání. Já vám děkuju, že jste si koukali. Kdybyste chtěli více videí z toho simulátoru, tak mi to napište dolů. A díky moc, mějte se, čau.